Pamatuj na den odpočinku, že ti má být svatý. Čtvrté přikázání. Tohle přikázání mám spojené s farářem, který mě provázel ve věku, ve kterém jste teď vy. Připravoval mě společně se skupinou konfirmandů ke křtu. Pamatuji si, že nám říkal, že tenhle den má být jiný, že patří Pánu Bohu. A tak má člověk nechat práci, kterou dělá ve všední dny, v sobotu, a má se věnovat něčemu jinému. Lidem kolem sebe a Pánu Bohu. V neděli ráno má začít bohoslužbami, pak být s rodinou, sednout si a napsat dopis příteli, jít na návštěvu. Později mi vyprávěl, jak se vnímání neděle proměnilo. Byly časy, kdy lidé brali tento den s takovou vážností, že ani nejeli schovat seno, když se hnala bouřka. A přitom seno pod střechou je hotový poklad. Spolehli se celé na Pána Boha a na to, že neděle je jeho den. Dneska po vesnici i v neděli jezdí traktor, lidé sází brambory a dělají to, co nestihli během týdne. Nemáme zapomínat na to, že světit neděli není žádná povinnost, je to dar. Dar se radovat, odpočinout, nadechnout se a pečovat o vztah s Pánem Bohem. A navíc představte si, že bychom den odpočinku neměli. To by bylo úplně šílené.